Se bojíš? Krišty. Vole, já furt vím ty stíny. Ne, už je u nás Slenderman. Už je u nás Slenderman. Otoč se. No, už je u nás, vole. Tyve, už to zrní. To přes toho zrně. Kde je, vole? Nevím, ale už nás čichá, vole. Už nás zabíjí. Uj, to bylo ono, ty vole. Byl vole! Ty vole. Ty vole! Zdrej! Ne! Nic nedělej! Ne! Vychocaj! Musíme zdrhnout, vole! Tak kde? Neřvi to, dej. A dej ty vole to, baterku, ne? Jo. No, holka už je udechaná. Ty jsou takhle Slendermanové, ty. Ale kde jsme teď? V lese? Počkej. Ty bílý oči. Ty vole, jsme byli... Ty vole, tak to mám vidět! Já se nebojím. Kam já jsem viděl, vole, ten byl tady někde, vole. On má dlouhý patičky. Svině, vole. K tomu My oválný. jsme tady u toho stromu, vole. To už jsme na začátku. Ty vole, ty si mě jednou zabijou, vole. Tady něco má být, ne, vole? Tady má být papírek u toho velkého stromu. Nebo co to je strom? Choď dokola. Tak mu vždycky utečeš, tyhle. Co to strane, vole? Počkej, váš Ale jak on mohl být, já jsem sprintoval, vole, to byly mety, hej. To byste lidi nevěděli. A ty vole, tam je, vole. Ty vole, tam je! Tam! Takže nás přijdou sousedí, ne? Tam. Ale jdi ke zdi, ve, číhej ze zdi. Tam ne, asi když je tam plot, ty je. Třeba tam byl nějaký tam jsem ho viděl. Hej, psy. Ty seš pes. Slyším psy, hej, vole. No, ve, myslím, že bys to měl přestat hrát. Proto z plotu, vole. Nevím, zrušej Jít ti. zpátky na cestu, vole. Myslím, že jdeš právě to mezi obří tlapičky. Chápeš, ne? Musím zpátky na cestu. Čo, vole, hraj ty teď. No ty vole, já ne. Ty vole, já nemůžu utíkat, to. Dělej, jenom mačkáš shift, vole, dělej. Ne, to má, ty to umíš, to má. Hraj. Tak jo. Ale pojď si ke mně sednout. Čurá, já jsem si to... Ne, tady jdeš, vole, sám tady nebudu, vole. Tomáši, vrať se, Tomáši. Vrať se, Tomáši, dělej, naryzuj tě, Ale já budu čurá. No, jsem mrtvý. Ale proto jsi s tím udělal.